Zdravím všechny posluchače kouzelné výchovy. Dostala jsem soubor otázek, na které chci v tomto videu všem vám, kteří se kouzelnou výchovou zabýváte nebo jste jejími posluchači, tak odpovědět. Otázka číslo 1. Mentální jazyky. Mohla bys v kostce napsat, co jsou a čím se zabývají? Mentální jazyky jsou typologie, v prvé řadě typologie, ale v podstatě je to psychologická typologie a je to taky typologie komunikační jazyky, které máme vlastně jako kdyby v mentalitě nastavené nějak a těmi jazyky my jako komunikujeme se světem. Proto jsou to vlastně mentální jazyky, to znamená, jakou řečí mluví ta naše mysl. Mentální jazyky se zabývají v podstatě psychikou člověka, chováním člověka, komunikací člověka, vztahy mezi lidskými a vším tady tím. Další otázka vlastně navazuje. Uvádíš 4 základní typy intuice, tělo, srdce a hlava. Mohla bys rodičům přiblížit, co který typ znamená? Takže jazyky hlavy se zabývají vším, co dává nějakou logiku, souvislost. Dá se to vysvětlit, dá se to obhájit, dá se to uchopit a dá se to pojmenovat. Vším, co se dá pojmenovat, uchopit, rozdělit, rozčlenit. Prostě klasický, logický způsob přemýšlení, jednání. Jazyky srdce se zase zabývají jakoby cítěním, prožitkama, lidstvím, emocemi, vztahy a vlastně cítěním, takovým srdečním cítěním, ale vlastně taky takovým rozdělováním, jako kdyby toho, jakou hodnotu mají lidi, jakou hodnotu mají věci, ale ve smyslu srdce. Další jsou jazyky intuice, to jsou vlastně jazyky mimosmyslové, to znamená různé představy, obrazy, nápady, vize. Jsou to jazyky, které nejsou v přítomném čase, takže buď se jedná o minulost nebo budoucnost. A jsou to jazyky, které nám ukazují, jakou máme třeba fantazii, jakým způsobem vnímáme realitu. Takže ty jazyky intuice jsou hodně o mimosmyslových věmech, o různých jako myšlenkách, které se nám iracionálně, flexibilně dostávají do vědomí, do mysli. Hlavně ty myšlenky, představy, obrazy, vize a různá práce s časem. 4. skupina jazyků jsou jazyky těla a to je vlastně zase smyslová. To jsou smyslové jazyky, čili opak té intuice. A jsou to smyslové jazyky, takže jako praktično, hmota, tělo, materie, jo, všecko, co je vlastně uchopitelné. Ta intuice to bylo všechno neuchopitelné a toto je naopak všechno uchopitelné, takže hmota, i peníze, jídlo, sex, všecko, co je prostě v hmotě, v 3D v hmotě uchopitelné. A praktično a tady a teď a fungovat jako v reálu. Tak to jsou jazyky těla. To já jsem řekla opravdu velice stručně, ale ano, aspoň pro představu. Další otázka je, jak mohou mentální jazyky pomoci v rodinách. Jak mohou mentální jazyky pomoci v rodinách? Můžou pomoci právě tím, že rodiče a děti vědí, jaký je jejich ten hlavní primární jazyk, kterým vlastně se řídí celé jejich vnímání jejich reality, každého z nich. Reality každého z nich v podstatě. A teďko ty mentální jazyky tam v té rodině pomůžou tak, že oni ukážou, jakým způsobem komunikuje každý ten člen, kterým hlavním jazykem komunikuje který ten člen a jak ty jazyky mezi sebou vlastně jsou kompatibilní. Jak si ty lidi rozumějí mezi sebou v té rodině. Takže když bych to řekla na příkladu, tak vlastně mentální jazyky do rodin přinesou jako kdyby takový překladač té komunikace. Protože my se sice všichni narodíme tady v Česku, takže mluvíme česky, ale to, co s náma udělá ten typ s tou naší komunikací, jak může zamíchat jakoby s tou komunikací ten náš typ, tak je to potom stejné, jako kdyby se v jedné rodině narodil Němec, Angličan, Španěl a Ital a teď si prostě jako nerozuměli třeba, jo, nebo tam je vlastně často ten mentální jazyk ten důvod, proč si třeba nerozumíme, nebo proč chceme věci úplně jinak, že vlastně jakoby každý typ mluví jinou řečí, dá se říct. Čili vlastně ty mentální jazyky pomohou v těch rodinách tím, že přinesou, jakoby osvětlí tu situaci, vysvětlí, co kdo vlastně říká, jak to ten druhý myslí a ty lidi potom můžou přestat vidět problém v tom, kde není. Protože ten problém tam často jenom protože jako nerozumíme. A tím, že my všichni mluvíme česky a tak si myslíme, že bychom si v základu rozumět samozřejmě měli, no tak si potom myslíme i jako, že ten druhý je divnej.
ale vlastně my si jako, i když jsme stejná národnost a mluvíme stejným jako rodným jazykem, tak si nemusíme vůbec rozumět, protože jsme jiný typ a toto řeší mentální jazyky v těch rodinách. Ale samozřejmě jako všude, jo, takže to platí úplně všude, v jakémkoliv kolektivu lidí. Tak, další otázka je, mohla bys uvést konkrétní situace, kde bys mohla popsat řešení a reakce dětí podle mentálních jazyků? Ano, tak třeba může to být tak, že konkrétní situace, rodič bude extrovert, dítě introvert. Dítě se rozhoduje podle individuálních potřeb a rodič je extrovert. To znamená, že se rozhoduje a vyžaduje potom dítěti, aby se rozhodovalo podle všeobecných důvodů, podle všeobecných pravidel. Takže vlastně ten rodič se snaží to dítě vlastně změnit a říct mu, ale to dělám pro tvé dobro, já to dělám, protože tě mám rád. Dělej tady toto, chovej se tak a tak, protože to pro tebe je dobré. Ten rodič to posuzuje z hlediska extrovertního, což třeba znamená, že extrovertní hledisko se chce začlenit do celkové společnosti, protože extroverti potřebují kvantitu, to znamená, oni vnímají všecko přes jakési společenské povědomí, přes celek. Takže když prostě ten extrovert chce, aby třeba syn šel vystudovat vysokou školu, tak to bude proto, že se mu to jednou bude hodit v té společnosti. Ale syn má introvertní hledisko a introvertní hledisko vždycky soudí podle sebe, takže pro introverta bude vždycky důležitý jeho vlastní názor, i kdyby celý svět měl jiný názor. Jo? Čili introvertní syn na to řekne, ne, já nechci jít studovat vysokou školu, pro mě to nic neznamená. A ten extrovertní rodič bude říkat, ne, to se ti bude hodit, to jdi prostě studovat, to musíš, jako bez titulu nebudeš nikdo. A to je takový typický příklad třeba konkrétně jenom jednoho z úhlu pohledu extroverta a introverta na stejnou věc. Jak prostě pro introverta je nějaké všeobecné hledisko celé společnosti mu je ukradené, protože on chce jít svou cestou a chce být individuál a vždycky i bude. A ten extrovert se bojí o něj, protože se bojí, že když se do společnosti nezačlení, jo, z jeho extrovertního hlediska, když se do společnosti nezačlení, tak bude vyčleněn a bude vlastně sám a opuštěn, tak by si připadal třeba ten extrovert, že tam nemá v té společnosti své místo, ale vlastně pro toho introverta to tak neplatí. Takže třeba už jenom tohle ty mentální jazyky můžou rozkrýt a můžou třeba jenom uklidnit toho rodiče. Prosím vás, nenuďte ho, on si svou cestu opravdu najde, bude v ní šťastný a nebude ho to trápit a nebude nijak strádat. Ještě další příklad je konkrétní situace, třeba když je rodič fixní, má fixní nějaký jazyk, což je hlava nebo srdce, a dítě má nějaký flexibilní jazyk, což je tělo nebo intuice. Jo, to znamená, ten fixní je racionální, to znamená, funguje v nějakých ohraničených celcích. No a to dítě je to flexibilní, iracionální, buď tělo nebo intuice. A teď se jako hledají dohodnout, protože ta hlava to všechno chce. Musíš si to naplánovat, musíš to mít rozdělené, hezky si to rozděl, hezky si to naplánuj, připrav, dokončí, začni. A teď ten iracionální flexibilní dítě řekne, ne, já to nechám plynout, já to nechám vyplynout, ať se to nějak poskládá samo. A zase máme situaci, jo, v rodině, kdy jeden chce pěkně ohraničit a druhý to chce nechat naopak bez jakýchkoliv jakoby začátku konců, aby se to mohlo pěkně propojit, spojit, nějak navázat si samo a vyplynout ze situace. Další příklad. Jo. Tak, další otázka. Považuješ za důležité, aby se rodič nejprve zaměřil na sebe a až potom se zabýval změnami a řešením s dětmi? Považuji to za důležité, aby se rodič nejdříve zaměřil na sebe? Určitě. Takže ano. Protože ve chvíli, kdy přijde rodič na otypování a dostane celý soubor těch informací, tak pochopí, jak funguje ta typologie. Protože kdyby rodič přišel první a řešil dítě, ale nevěděl sám sebe, tak by vlastně jako kdyby na svém vlastním příkladě nemohl říct, aha, já to chápu, protože vlastně já to mám takhle v tomhle. Třeba já v téhle věci se bojím, když na mě někdo křičí. Ale když ten rodič to neví, tak nemůže pochopit strach někoho jiného. Když řeknu rodiči na otypování, víte, vy máte vlastně strach z jazyku těla, když třeba na vás někdo tlačí, a vaše dítě má ale strach úplně z něčeho jiného, ale má ten stejný pocit tady u téhle situace, které vy se třeba vůbec nebojíte. Ale ten rodič, tím, že dostal svůj otyp, tak si to umí představit na svých pocitech strachu a na svých pocitech stresu. Kdyby tohle neměl, tak to máte jako si ty hladovému nevěří. Já řeknu, vaše dítě stresuje, když musí dokončovat třeba na čas něco. Jo? A ten rodič, pro něho je to hračka, něco dokončovat na čas, však co?
Takže když to řeknu, vaše dítě to stresuje, tak ten rodič to nepochopí. Ale když řeknu, víte, jak jsem říkala, že vaše dítě stresuje třeba něco dokončovat na čas, tak to je úplně pro něj stejný pocit, jako vás stresuje, když máte jít a mluvit tadyhle na veřejnosti třeba, jo, jako dám příklad. A v tu chvíli už si to ten rodič umí spojit. Takže pro mě je zásadní a pro rodiče by mělo být vlastně taky, aby přicházeli a zabývali se první sami sebou. Protože i to, že rodiči něco vadí na tom dítěti, nebo na chování, nebo celé na té situaci v rodině, může velice zásadně vycházet z jeho jazyku, kterého stresují, ale které si může i sám odbourat. Až teprve potom, až když tohle odbourá ten rodič sám tou prací na sobě, tak teprve potom vidí, co mu vlastně zbylo na tu skutečnou práci s tím dítětem. Jo? Čili když přijde rodič, tak se fakt nejprve odstraní ta část, která náleží jenom k rodiči. K tomu, aby si vyřešil jakoby sebe. A teprve až toto se vyřeší, tak pak se může řešit skutečný problém s tím dítětem. Kdyby se začal tím dítětem, tak ten rodič nebude vlastně mít odpracovanou tu svou část, která se třeba ani toho dítěte týkat nebude. Další otázka. Kde se tyto typy berou? Narodíme se s nimi a zůstanou nám, nebo se vyvíjíme? Ano, my se narodíme s typem. Ten typ, náš mentální typ je daný. To se s tím narodíme a i s tím zemřeme v tom typu. Ale rosteme. Ta typologie není jako, ona je dynamická. Představte si to, jako, že když řeknu, že jste nějaký typ, tak si to představte, jako kdybyste byl nějaký strom. Vy se narodíte jako borovice třeba. A já se narodím jako bříza. To je prostě daný, že jsme se narodili v tom typu. Je nám dáno, v čem jsme se narodili, k jakému typu jako patříme, ale zároveň s tím rosteme. Stejně jako strom roste, zvíře roste. Je to živý organismus. My jsme taky živý organismus. Nám je daná určitá psychologická kostra, na kterou můžeme některé věci jako kdyby nabalovat. Je to stejné, jako máme fyzickou kostru, tak taky na ní můžeme nabalovat třeba svaly, nebo něco můžeme na to měnit, nebo se nám mění i podoba věkem, vlivem a zkušenostma. To stejné se děje v té mentalitě. Ale kostra je tam daná. To je ten typ. To je ta kostra, ten typ. Jo? A to je daný, to je vrozený. Takže jako z břízy se v průběhu života nestane smrk, ale ta bříza v průběhu života se bude měnit. A to je vlastně ten vývoj a ten průběh. Ten typ se vlastně vyvíjí věkem, zkušenostma, vyvíjí se tím prostředím, ve kterém vyrůstáme a zase je to podobné u těch stromů. Když zasadíte borovici na Ukrajině nebo někde na Sibiři, tak bude vypadat jinak, než když ji nebo ne úplně jinak, ale bude trošku těma vlivama a okolí vypadat třeba jinak, než když ji zasadíte prostě někde na Moravě nebo prostě někde jinde. Jo, takže ten druh je jakoby vlastně vrozený, stejný, ale ty okolnosti, vnější podmínky, zkušenosti, to, co si prostě přitahujeme do života, tak to s tím jako rosteme a vyvíjíme ten svůj typ. Ale ten náš typ, který je vrozený, nám taky ukazuje, kam jako růst můžeme a kam ne. Když se narodíte jako myš, tak prostě můžete mít velikost maximálně takhle. Ale když se narodíte jako slon, tak můžete růst vejš. Je to o tom, že jako respektujeme ty přirozené limity toho typu, ale neznamená to, že jako nemůžeme se rozvíjet. Jo, nemůžeme se jakoby v tom typu nikam růst, to ne. Ten typ roste s náma, my s ním, ale nemění se v průběhu života. Mění se jenom jeho projevy toho typu. Mění se to, že jako v tomhle období řeším si tenhle jazyk, v tomhle tenhle jazyk, ale vždycky v rámci toho typu bude ten jazyk zaparkovaný v určité roli a nebude se to měnit. Jo? Takže měníme se a zároveň jsme stejný druh celý život. Další otázka. Velmi mnoho rodičů se ptá, jak komunikovat nebo jednat s dítětem, které na nic nereaguje. Rodič křičí, prosí, přikazuje, snaží se být klidný, ale ať se postaví na hlavu, se svým dítětem nehne po dobrém. Tak tady ta otázka je o tom nejprve zjistit, proč dítě nereaguje. My nejprve musíme jako provést tu analýzu typologicky. Jo? Takže když se proveze ta analýza a zjistí se, proč dítě nereaguje, tak se zjistí vlastně na jaký jazyk ono nereaguje, nebo jo, kterým jazykem, protože on třeba rodič má pocit, že jako už vyzkoušel všechno, ale pak přijde jako na typologii a zjistí, že vlastně jako nevyzkoušel všechno. On vyzkoušel všechno jenom v tom rámci, kterém si myslel, že vyzkoušel všechno, a to znamená třeba v rámci jazyků, které používá a ty ostatní vlastně neví, jak úplně použít.
jo, nebo prostě které v rámci jazyku, které používá určitým zaběhnutým způsobem, to všechno vyzkoušel na to dítě. Ale vlastně neskusil to, co jemu je nepřirozené, ale co taky se může naučit. Takže vlastně často se stává, že vlastně, když tomu rodiči potom třeba řeknu, zkuste tohle, tak on řekne, to mě nenapadlo. A už jsem myslel, že jsem vyzkoušel všechno. Takže jednak zjistit, na co to dítě opravdu nereaguje, protože i třeba prosba, křik, příkaz může být řečena jedním jazykem. 3 věci můžou být řečeny jenom jedním jazykem a to dítě třeba reaguje na úplně jiný jazyk. Takže vlastně ten rodič se naučí a zjistí, jestli to fakt dostatečně vyzkoušel všechny ty jako jazyky. A nebo jestli je to prostě konstelací toho vztahu. A pak se hledají cesty samozřejmě, jak si víc rozumět. To tam vždycky jde, jo. Ale je to někdy větší jako cesta delší nebo náročnější. Každopádně, když jakoby dítě na nic nereaguje, tak je tam nějaký úplně jakoby, že to dítě se vyplo vlastně všechny přijímače, protože spolu nenašli společně s rodičem nějaký průsečík, na který by se rozumělo. A potom druhá věc, ono někdy i ta přílišná snaha rodiče se domluvit může být kontraproduktivní, někdy i pro to dítě. Takové to, že postavit se na hlavu, snažit se najít za každou cenu řešení, tak vlastně potom už s tím dítětem někdy nejde hnout ani po dobrém. Takže tam se potom i někdy ubírám. Já tak jako pracuji, že třeba ubíráme s těmi rodiči. Kdy říkám prostě tohle už jako řešíte moc. Tady uberte prostě ten problém se jako vyřeší sám. Ale to je jako od situace od situace. Ale určitě je to o tom, že je nejprve nutná ta analýza, zjistit, proč to dítě nereaguje. A pak zjistit, co ten rodič dělá třeba, jako čeho dělá nadbytek. Protože většinou fakt jako problém není v základu, my ho vytváříme. Takže je důležité nejprve jako ubrat něco. A potom hledat, kde je ta cesta. Další otázka. Myslíš, že existují děti, které přísnější přístup rodiče doslova potřebují? Ano, jsou. Jsou děti, které přesně potřebují přísný přístup rodiče, opravdu v podstatě potřebují takovou určitou komandaci a je jim v tom dobře, protože zrovna to jsem teď jako řešila s jednou maminkou, která se mě na to ptala, jestli jakoby, nebo spíše ptala, říká mi, já té dceři prostě dávám teďko i jako možnost si vybrat, nebo možnost si vyřešit ty situace sama, a ona prostě tak jako v jiném světě, že to jako nefunguje. A doteď jsem jí dávala jakoby příkazy a jestli jako má pořád ty příkazy dávat. Já říkám, podívej, tak je jí v tom dobře, vyhovuje jí to, jak se jako tváří, má stresy, má nějaký problémy, protože rodič si někdy myslí, že nějak jako přísnější výchova je vlastně zlá, ale není o tom být přísný, nebo nebýt přísný, nebo jestli to je nebo není zlé, to o tom jenom, jak to vnímá ten přijímač, čili v tu chvíli to dítě. Jsou děti, které přísnou výchovu vůbec nesnesou, protože si potřebují ovšem rozhodovat sami a přísný rodič je pro něj omezení. Ale jsou děti, které přísného rodiče považují za autoritu, ale přirozenou autoritu. Za jakoby mentora. A chtějí následovat takového člověka. Takže tam je to tak, že opravdu jsou typy, které to mají rády, které to potřebují, kterým to vůbec neškodí. Vůbec jim to neubírá na sebevědomí, neponižuje je to. A některé typy naopak, absolutně jim to vadí, ponižuje je to a prostě nepotřebují přísný přístup. Ať už to jsou ty příkazy nebo nějaké jako, fakt jako přísné pravidla v té rodině. Takže je to o tom typu. A rozhodně tam existují typy, které tu přísnou výchovu zvládají úplně v pohodě. A to už je pak samozřejmě na osobní konzultaci. Ale ano, jsou tam, takže jakoby ten vzkaz tady z téhle otázky pro rodiče je, že ano, jsou děti, které přísný přístup potřebují, vyhovuje jim. A pak se zase hledá individuálně, co ano, co ne, jak přísně. Ono je taky důležité si správně jako pojmenovat a charakterizovat, co je ta skutečná přísnost. Protože může být přísný rodič, ale velmi spravedlivý a milující, a může být přísný rodič nespravedlivý a ponižující. I v tom je velký rozdíl. Ale jsou i typy, které jsou tak splachovací, že ani ponížení jim neubližuje, i když to tam jako nemyslím teď, jako, že bych to doporučovala, to v žádném případě. Ale jsou takové typy, které jako kdyby na nějaký ponižující komentář
vůbec nereagují, prostě to nějak, prostě jak extrovertně to vypustí úplně ven, vůbec si to nevezmou dovnitř sebe. Jo, na to většinou reagují silně ty introvertnější typy. Další otázka. Může dítěti vyhovovat, že se na něj zvyšuje hlas? Když jeho reakce je jen sklopení hlavy a za pár sekund si znovu dokáže hrát, jako by se na něj vůbec nekřičelo? Ano. Neříkám přímo, že by to jako dítěti mělo vyhovovat, ale může to být přesně ten příklad, o kterém jsem vlastně jako mluvila teď v té minulé otázce, že jsou některé děti tak splachovací, že se na něj zakřičí, ono teda jako takhle ubere a hned si hraje dál, v podstatě se ho to ani nedotkne. Nebo jsou i děti, které s křičením mají docela švandu. Je to opravdu o typech, takže ano, na některé děti vůbec jako zase nevadí a může vyhovovat, když na něj se zvýší hlas. Některé děti reagují až na to, když se na ně zvýší hlas. Protože prostě jemná konverzace na ní neslyší. Jemná konverzace je pro ně neviditelná. Takže opravdu, až když zvýší hlas, tak dítě, něco, vytrhne ho to. A vůbec mu to ale jako neublíží. Takže ano, může to dítěti vyhovovat podle typu. Další otázka. Dítě je nesmírně pomalé. Rodiče mu musí všechno neustále připomínat. Ve škole je nejpomalejší v oblékání, v učení se vyrovnává. Ale když rodiče spěchají, dítě prostě nezrychlí a nikdy by se sebe víc snažili. Dá se s tím pracovat, nebo je to osobnostní typ dítěte, kterému je potřeba pomalejší styl dopřát? Určitě je to osobnostní styl dítěte. Věkem se to změnit může, protože každé dítě svoje tempo vlastně přizpůsobuje tomu typu. Takže třeba v dětství to dítě může být pomalé, ale v dospělosti může zrychlit na základě toho, že se mu dovyvinuly jiné jazyky, které mu tu rychlost umožňují, ale v dětství ještě tu rychlost jakoby neměli vyvinutou. Takže rozhodně dát mu ten čas ano a postupně přidávat tempo, ale jako jak taky v čem, protože to, že ten rodič je rychlejší, zase souvisí s jeho typem a pro toho rodiče může být nepříjemné to zpomalení. Ale jako principiálně děti jsou vždycky jako v základu jsou děti v něčem velice pomalé, protože ještě nemají třeba ani dovyvinutý tak to tělo, aby mohli třeba někde rychle běžet nebo tak rychle chodit. Jo? Pro dítě je vlastně chůze dvojnásobně až čtyřnásobně jako víc než pro dospělého, ten jeden krok. Tak pro to dítě to je třeba 4 kroky. Že? To máte zase jako s těmi typy. Máte želvu, ta je pomalá, a máte třeba zajíce, ten nerychlej. Tam jde o to najít ty limity každého toho typu a pak vidět, kde můžu přidat, kde ubrat, ale ne natolik, aby to zničilo můj typ. Takže určitě dopřát pomalejší styl, nesnažit se v zásadě to dítě měnit a počkat si na to, až ono samo se jako zrychlí, protože stejně tak není dobré zpomalovat rychlí děti. Jako když prostě děcka chcou lítat a přijde rodič a řekne sedni si tady a nelítej, tak to je taky jako hrozný. Prostě je důležité je tomu dítěti umožnit to, co jeho přirozenost mu jakoby velí. To znamená, pokud lítat chce, tak mu umožnit podmínky, kde to jde. Jo? Nezastavovat ho. Právě jsem měla maminku, která se strašně bála tady těch rychlejch věcí. To byl opačný příklad, kdy maminka byla pomalá, dítě rychlé. To já tak určitě znají rodiče taky. No a ta maminka se hrozně bála tady těch věcí a prostě nebějte, budete spocený a budete nemocný a už se bála všeho tady toho rychlého, že všechno se semele najednou a ty děti byly ale úplně v pohodu z toho vnějšího pohledu. Navíc to byly typy dětí, které tu rychlost právě potřebují, milují a rozvíjí je. Takže tady to bylo třeba kontraproduktivní a ta maminka, té by stačilo vlastně uklidnit, říct neboj, ta rychlost je děsivá pro tebe by to sejmulo a prostě to dítě je jako s tím v pohodě typologicky. A stejně tak je to s tou pomalostí. Rodič je rychlej, a furt to děcko jako zrychluje. Pojď, stávej, neseď, dělej něco. A teď to dítě je neustále vytrhovaný z toho svého klidu, ve kterým ono se rozvíjí. Takže je to velice nebezpečné vnucovat někomu své tempo. Protože tím můžete poškodit vývoj toho dítěte, toho jeho typu. Pak se setkáte v dospělosti s takovými introverty, kteří jsou zrychlení, protože žili v extrovertní rodině, která je furt zrychlovala, ono totiž celkově. Všechny ty extrovertní jazyky jsou rychlejší a všechny introvertní jazyky jsou pomalejší, jako v základu. No takže proto to říkám, jo, že v těch extrovertních rodinách se věci dějou hrozně rychle a když ten typ to o sobě neví, že si může dovolit být pomalý, ale od malička slyší, ježiš, ty seš lenoch a ty seš hroznej a furt nějaký ponižující komentáře, tak si potom třeba připadá ten introvertní nebo ten pomalý typ divnej, špatnej. A přitom ta jeho pomalost se může hodit. Jsou situace, ve kterých potřebujeme zpomalit, zvolnit tempo a zachovat klid. A pak jsou situace, kdy potřebujeme zrychlit. A tam jakoby v typologii vlastně vždycky
se snažíme udělat to tak, abychom v těch situacích, ve kterých je potřeba rychlost, zapojili ty typy, které jsou rychlí, a v situacích, ve kterých je potřeba zpomalit, tak aby se zaangažovali ty pomalí. A proto jsme každý jiný, abychom mohli jako kdyby tu svoji jinakost použít v těch správných situacích, kde to je potřeba. Tak, další otázka k nevýchově. Nevýchova nastavuje hranice dobrovolně a rodiče motivuje k tomu, aby jednali klidněji a s respektem. Nemůže tento způsob některým dětem spíše ublížit? Tak ublížit úplně ne, ale nemusí fungovat. Já vnímám princip nevýchovy jako dobrý v tom, že on hledá dohodu mezi každým dítětem a rodičem individuálně. Dohodu. Protože každý je jiný, takže s každým vznikne jiná dohoda. Co je ale důležité, že nejde se někdy dohodnout. A to ty mentální jazyky dokážou prostě vysvětlit a přijmout, že se prostě na některých věcech nejde dohodnout. Protože já si nemyslím, že se jde dohodnout na všem. A je přirozené, že se na něčem s lidmi nedohodneme. A přesto můžeme zůstat v příměří a učíme se jako kdyby respektovat i to, že jsme se nedohodli. No, jednání klidněji a s respektem, tak na to některé typy dětí vůbec neslyší. Na jednání s respektem a klidněji. Ale třeba slyší na jednání s respektem, ale důrazně a přísně. To je právě, jak jsem říkala předtím v té otázce o tom přísném rodiči. Kdykoliv je to s respektem, tak pak můžete jakoby i křičet nebo se naštvat. A to dítě to z vás cítí. Takže myslím si, že princip nevýchovy je geniální hlavně v tom, že vlastně to dítě dává na tu úroveň partnerskou, ale zase to neznamená, že jako ten rodič chce potom dítěti, to jsem taky zažila, tenhle jako trošku bych řekla špatně uchopený koncept. Když to někdo špatně uchopil, tak to se projevilo tak, že ten rodič pak už zase chtěl, aby to dítě bylo už příliš dospělé, aby bylo jako na stejné úrovni, ale v dospělosti. Ten respekt je o tom, že respektuju i věk dítěte, tempo dítěte, čas dítěte a vlastně to, jak ono je teďko připravené se dohodnout. Takže když se to zase špatně uchopí, tak jako potom nemůže to fungovat. No nicméně, tedy jako nevýchova je výborná v tom, že ta dohoda se tam hledá a funguje se na principu partnerství, tak to funguje podle mě s každým typem, ale potom je ještě důležité to jak, protože mentální jazyky tomu dodají to jak. Jo? Ta nevýchova se dá dělat těmi 16 typovými způsoby. Je tam 16 typů nebo 8 jazyků, takže nevýchova se dá uchopit 8 jazyky a v 16 různých typech. Jo, já když budu dělat nevýchovu, tak ji budu dělat ve svém typu a když bude nevýchovu dělat tady ten typ, tak bude dělat ve svém typu. Oba budeme dělat nevýchovu, ale každý ještě bude uchopovat tím svým typem. No, takže určitě jde o to zase to, jak rozkličovat těmi mentálními jazyky a pak to v žádném případě dítěti neublíží. V mentálních jazycích se tolik nebojíme fungovat i půdověji s dětmi, protože jsou děti, které na to prostě reagují perfektně, nijak je to nepoškozuje, protože jazyk těla je i o jazyku komunikace přes dotek. Takže některé děti mnohem lépe slyší, když jim pevně chytnu takhle ručičku, ale není to s nerespektem, není to jako manipulace, někam ho tlačím, prostě ho zadržím, než jako víš, mě to teď bolí, pojďme se domluvit, abys mi to nedělalo. Jako na některé děti tady to vůbec jako nezabere tady tenhle princip. Protože já vím, že vlastně jakákoliv výchovná metoda vychází z typu člověka, který ji vlastně vytvořil. A tím pádem on měl nějaké preference v dětství a na základě těch svých zkušeností vytvořil třeba koncept, který teď funguje těmto podobným typům a rodičům. A některým ale dětem to vůbec fungovat nemusí. Takže tady k té nevýchově v základu je to nejuniverzálnější výchovná metoda, která může strašně pomoct, protože i kdybychom neznali ten typ toho dítěte a toho rodiče, tak se tam bude hledat to individuální řešení každého s každým, že? Takže když ta maminka bude mít jako 10 dětí, to teď přeháním, ale třeba 3, tak prostě s každým bude hledat individuální dohodu, nebude paušalizovat třeba, že se všemi dětmi chce dohodnout na stejno. Takže v tomhle je to fajn, ale to jak je tam důležité, právě aby ten rodič se třeba nebál, že nevýchovná způsoba znamená nekřičet nebo nebít. Být je silné slovo, jo? Já taky nejsem jako pro bytí, ale to není bytí, to, co myslíme my, když se bavíme o třeba způsobu komunikace přes tělo. Jo? Ale pro některé rodiče je fakt jako nepřístojné už jenom to, vzít to dítě do náruče, někam ho jako odsunout, odstrčit, ani ne v negativním, ale některé rodiče právě tím, že mají třeba slabé jazyky těla, tak může úplně jako děsit, nějak zasahovat tím tělem. Jo? Takže zase rozkličovat, kterými jazyky to uchopili jsme, tu nevýchovu.
kterým jazykem teďko se bojí mluvit, který jazyk je pro mě těžký, třeba i ta empatie je pro někoho hrozně těžká, jo. Někdo tu nevýchovu vůbec není schopen jako dělat. A je to v pohodě. Nic to neznamená, že ten rodič je špatný. Jenom je prostě jiný typ. Takže je důležité to přizpůsobit na ten typ, tu nevýchovu. Přizpůsobit to k tomu typu a potom to může vyhovovat absolutně všem. Tak další otázka. Chvála je pro některé děti důležitá, ale co když se rodiče bojí, aby dítě pak věci nedělalo jen proto, aby bylo pochváleno? Naopak, bez chvály je nemožné dítě motivovat. Také se všechno odvíjí od typologie? Ano. Jsou typy, které, i když nebudete chválit jako rodiče, tak stejně, pokud v typologii je chvála to, co je motivuje, to, co budou vždycky potřebovat v životě, tak ji stejně budou v dospělosti vyžadovat, i když vy jim to v dětství nedáte. Jo? To je zase další, to je knížka Respektovat a být respektován, nechvalte děti. Řekněte, vidím, že si nakreslil balónek. Ne, že to je krásné, to se mi líbí, to je boží. To už je třeba chvála, nebo prostě ty jsi šikovný. Tak v mentálních jazycích tento koncept bohužel zpochybňuju. Je důležité posuzovat to z hlediska typu. Ne z hlediska všeobecného nějakého, že chvála všem škodí. Neškodí všem. Některé lidi může obrovsky posunout dál a jsou i typy, které se opravdu potřebují stotožnit s vnějším oceněním a nemohou bez něj být. Takže takový člověk pak bude frustrovaný, když nedostane pochvalu a ocenění z vnějšího světa, protože on je takový typ, který si ji opravdu nemůže dát sám a nelze ho to jako donutit dělat tím způsobem výchovy. Takže prostě jinými slovy, pokud to nedostane od vás, dostanete od někoho jiného. Jo? Když je to jeho typ a přirozenost. Nezměníte to. Takže je to opravdu a odvíjí se to od typologie. Ano, to, jestli někdo potřebuje chválit, se odvíjí od typologie. A taky je ale důležité v té typologii, jak chválit, co chválit, v jakém množství, jakým způsobem. Jo? Takže zase individuál, no. Ale určitě. Pro některé děti a typ je důležitá a pakliže jsou i typy, které dělají věci, aby byly pochváleny a je to jejich motivace, tak si musíme položit otázku, proč jako nám vadí, že to dělají, protože jsou pochválení. Chvála vždy vadí pouze tomu, kdo je typologicky nastaven vůči jazyku chválení negativně. Není to tedy univerzální pravda a tudíž nemůže fungovat všem typům stejně. My vlastně v typologii mentálních jazyků nehodnotíme nic a nikoho. My se díky těm typům a jazykům učíme přijímat úplně všechno, co je. A věřte mi, že když něco přijmete, tak většina problémů se vyeliminuje sama tím přijetím. Přestane vám ta situace vadit, i když se dál děje úplně stejně. Protože vy už s tím jako nebojujete. No. Takže to tady k té chvále. A další otázka. Můžeme někdy něco špatně pochopit? Nebo vždy vše chápeme dle svého typu osobnosti? Například, když někdo zastává, že bez domácích úkolů by byly děti hloupější a nezodpovědnější, ale někdo se na domácí úkoly dívá jako na nedůležitou věc, která mu naopak bere jeho čas, dokážou tito dva lidé, nebo tyto dva typy, spolu najít nějaký kompromis? Nebo jak spolu mohou vycházet v rodině? Jde najít souhra rozdílných názorů, nebo se vždy tyto typy budou dostávat do sporu? Tak tady tohle je přesně o tom typologickém vnímání světa. Protože opravdu všechno chápeme podle svého typu osobnosti. Takže do konfliktu se dostávat budeme určitě. Typologie vlastně pomáhá porozumět a přijmout, ale nemůže změnit. Typologie nás učí být v harmonii, asi nejblíže to přirovnávám a nejraději to přirovnávám jako k přírodě. Protože příroda nebojuje s tím, jak je nastavená. Všimněte si, že v lese je i chaos, i řád. V přírodě je chaos i řád. Příroda nebojuje sama se sebou.
Příroda nebojuje se svými rozdíly a je rozdílná. Příroda nebojuje s tím, že někdo někoho sežere a druhý to neudělá. Příroda nebojuje. Lidi bojujou s tím, jak věci jsou. Takže to je trošku i takový filozofický aspekt té typologie, protože vlastně pokud budete chápat typologii jako návod k tomu, aby se vyeliminovaly spory a nastala harmonie, tak to nejde, protože i v přírodě musí existovat konflikt a střet zájmů, kdy prostě silnější slabšího sežere. A je to důležitý. Takže, aby se zachovala rovnováha. Takže i v té typologii ty spory budou vždycky, aby se zachovala rovnováha. A vždycky někdo vyhraje a někdo prohraje. Jo? Ale oba si z toho můžou odnést transformaci, pochopení, znovuzrození, posílení, protože oproti zvířatům a přírodě nejsme tak drsní, takže to přežijeme většinou, tady ty spory. No a tím pádem se rozvíjíme. Takže tady ten úhel pohledu na jednu věc, třeba na domácí úkoly, ano, může se stát, že se opravdu nikdy nezhodnete. No? Nikdy se prostě nemusíte vůbec shodnout na tom, že domácí úkoly pro jednoho jsou absolutně nepodstatné a pro druhého jsou podstatné. A dneska je i spousta článků už rodičů, kteří píšou, jak domácí úkoly prostě jsou na nic, nepotřebné a někteří to pořád zastávají, že a obhajují. Je to třeba jenom někdy o tom, že se můžeme shodnout, ale bohužel v jiných časech, v jiných tempech, jo? Že někdo už se na tom shodne, domácí úkoly jsou hrozný, že jo. Ale ta zbytková společnost třeba je pořád jako vynucuje, protože třeba až za 100 let se ta společnost jako vyvine kolektivně a změní se. Ono totiž ty extrovertní změny, protože to jsou ty kolektivní změny, se dějou vlastně v něčem jako pomaleji, protože se musí kvantita celá změnit. A ono jako je těžší změnit 1000 lidí, než změnit jednoho člověka, vnímání. Takže třeba v tomhle smyslu je to zase o tom, že ta typologie dokáže říct, proč ten jeden obhajuje domácí úkoly a vidí je jako důležité, proč ten druhý ne a jakým způsobem ti dva spolu mohou vyjít, i když se třeba nezhodnou. Jo? Další otázka. Předělat osobnost nejde, ale tvořit ji v dítěti můžu, nebo můžu být jen průvodcem a ukazovat mu hranice? Někdo tvrdí, že dítě na svět přijde jako nepopsaná kniha, někdo říká, že dítě se narodí jako osobnost. Jak se na to dívá typologie? Tak, mentální jazyky se na to dívají tak, že dítě se narodí ve svém typu, má vrozené své dary, své talenty, v podstatě i jakýsi charakter, který nespadá do typu, typ jenom ukazuje, jak ten charakter bude projevovat. A samozřejmě se narodí do rodiny, kde je zase nějaká skupina typů, které ho budou ovlivňovat. Takže je to obojí. Ale neřekla bych, že dítě je nepopsaná kniha, která přijde na svět. V žádném případě bych to neřekla. Myslím si, že dítě je osobnost od narození. I z typologického hlediska to tak je. Narodí se v typu. A od narození hledá, jak růst ve svém typu. Stejně jako každá rostlina, která už od semínka je svůj typ. A hledá světlo, vláhu, půdu, prostředí a podmínky k tomu, aby mohlo svůj typ plně rozvinout. Takže určitě není nepopsaná kniha typologicky a snaží se rozvinout svůj typ. A buď mu ten rodič umožní ten růst, ve chvíli, kdy to dítě jakoby má ty podmínky, ve kterých jeho růst je umožněn, a tím pádem je mu průvodcem, ukazuje mu samozřejmě nějaké hranice, to všechno souhlasí. A nebo potom se snaží změnit ten jeho typ. A to je pak takový, že jako to už je takový potom trošku jako když strom roste a teď mu něco brání, tak prostě on jako se skřiví hodně, jo, a zůstane pokřivený. No a tohle je třeba taky ten rozdíl, ten princip toho, že vlastně když necháváme ten typ růst tak, jak je jemu nejbližší, tak se může projevit jeho plný potenciál. Ale to neznamená, že my jsme vytvořili ten jeho typ. My jsme mu dali jenom prostor, aby on sám ukázal všechny své jakoby plody a celý potenciál svého jakoby druhu, svého typu, své osobnosti. No. Předělat osobnost jakoby nejde, to ne, ale jde jí jako prostě i pokazit, že jo, všechno jde jako zničit, pokazit. Nebo tím předěláváním právě jako
poškodit. No. Takže právě proto je tak strašně důležité znát ty limity toho jednotlivého typu. Ať své, nebo limity toho druhého člověka. A často se právě do rodin rodíme ve velkých kontrastech. Právě, že se od sebe tímto učíme. Jo? Ale tak jako je to různé, jako nic se tam nedědí, ty typy se nedědí, rodí se vždycky jako různé kombinace. Většinou se rodí to, co si nejvíc potřebujeme nějak uvědomit, zažít, naučit se. No a jo, třeba když jako prostě rodič a bojí se strašně tělesných jazyků, tak se mu narodí tělesný typ, aby s tím začal pracovat a třeba se přestal toho bát. No. Nebo jsou totálně fixní rodiče, úplně fix, prostě racio, a narodí se jim nějaký totálně intuitivní, flexibilní tvor, který tam jede svoje intuitivní nějaké vize a ty rodiče to nestíhají, nechápou. Je to různé, co se jako narodí za kombinace, ale vlastně typologie se na to dívá tak, že dítě se narodí jako osobnost ve svém typu a když se ji snažíme předělat, tak je to opravdu jako když učíme rybu šplhat na strom. Což je vlastně z citátu Alberta Einsteina, že když posuzujeme rybu podle její schopnosti vyšplhat na strom, tak ta ryba si o sobě celý život bude myslet, že je hloupá, neschopná. Ale my si to budeme o ní myslet taky, že je neschopná. Jo? Takže vlastně typologie nám ukazuje, že rybu nemáme soudit podle té schopnosti šplhat na strom, ale podle toho, jak ve jejím prostředí si vede, jak si vede ve svém vlastním přirozeném prostředí, ne v našem. Máme jako kdyby hledat to, jak být spolu, ne stejní. No, a to je taky takový motto mentálních jazyků. Takže my jsme vlastně průvodci dětem spíše o tom, že jim ukazujeme sebe jako svůj typ. Hele, tohle jsem já typ, tohle jsou moje limity, moje hranice, ty seš tenhle typ, tohle jsou tvoje limity a hranice. A učíme se spolu vyjít, učíme se spolu ukazovat si, co je můj strach, co je tvůj strach. Protože často rodiče dělají to, že toho se bojím, tak ty se toho bojí taky. A to dítě jako proč? Prostě, jo, nebo naopak, toho se nebojím, tak ty se taky neboj. No. Tak se učíme tady toto. Vlastně jsme si průvodci vzájemně. To je vzájemný proces. Takže k této otázce za mentální jazyky.